Dobrý den, toto je kratičké video k písemné zkoušce, která proběhla 3. ledna. Pár nějakých komentářů k těm jednotlivým příkladům, co tam tak mělo být. Zadání těch příkladů v popisku videa a na obvyklém místě na mých webových stránkách. Takže definici derivace a vysvětlit pojem limita, tak to znamená vlastně tady tento zadeček, který je. <coughs> který je definičním vzorcem pro derivaci a vždycky jsme si na několika místech rozebrali, co znamenají jednotlivé části toho vzorce a ta limita tam redukuje průměrnou rychlost na okamžitou rychlost nebo převádí průměrnou rychlost na okamžitou rychlost. Ty odpovědi, které tady budu říkat, nejsou jediný možný. Někdo to může třeba chápat geometricky a říct, že ta limita ze směrnice sečny dělá směrnici tečný, tak to je taky v pořádku. jako konkrétní zadání nějaké funkce, tak tady máme třetí mocninu vynásobenou konstantou a máme vypočítat derivaci, čili derivace hmotnosti podle délky bude tedy konstanta, která je multiplikativní, tak ta zůstane podle pravidla pro derivování konstantního násobku a derivace třetí mocniny je třikrát druhá mocnina. No, čili tohle je ta derivace hmotnosti podle délky. Ve cvičeních jsme dělali hodně podobný příklad, dokonce zase s rybou, kdy se derivovala délka podle e, času a bylo to malinko složitější, ale v podstatě stejný. E, máme určit, v jakých jednotkách ta derivace e, hmotnosti podle délky e, vychází, tak je to stejné, jak jsme hmotnost dělili délkou jednotkově. Jo, to znamená, že jestli jednotky hmotnosti byly gramy a jednotky délky byly centimetry, tak gram na centimetr. A pokud víme, že délka je 70 cm a ta délka roste rychlostí 2 cm za měsíc, tak z toho dokážeme odhadnout, jak rychle roste hmotnost podle pro derivaci složené funkce derivace hmotnosti podle času, to je vlastně ta rychlost, jak rychle roste ta hmotnost, tak je derivace uh, hmotnosti podle délky krát derivace délky podle času. Derivace hmotnosti podle délky, tu jsme si tady. Vypočetli a za L se tam dosadí těch 70 a derivace délky podle času to jsou ty 2 cm za měsíc. Velice podobný příklad jsme počítali třeba tady, kde rostl kruh. No, tak byl to podobný příklad. Zase byla zadána hodnota, v tomto případě poloměr kruhu, a jak rychle roste. A to řešení bylo velice podobné. Jediný rozdíl tam byl v podstatě v tom, že tady byla konstanta p písemce c, a tady byla druhá mocnina písemce třetí mocnina. I v domácích úlohách něco podobného, něco podobného bylo. Máme vypočítat dál derivaci tady těchto funkcí, tak to a lomeno x plus 6 na druhou, tak to je v podstatě příklad ze cvičení, když to nalistuju tady k ten osmý, jenom s tím, že tam je ta funkce vynásobena a krát, to znamená, že i ta derivace bude vynásobena a krát a tady tento, tato derivace to je v podstatě velice podobný tady tomuhle z tomu. Čili když si tady k tuhle tu funkci y představíme jako a krát x plus 6 na minus druhou, tak derivace toho bude konstantní násobek, to je to Ačko, a mocninou funkci derivujeme tak, že ten exponenciál se dá dopředu a o jedničku zmenší, čili minus 2 krát x plus 6 na minus 3. A protože uvnitř té mocniny není x, ale je tam nějaká funkce, tak krát derivace vnitřní složky, ale tady to bude jednička, takže to tam vlastně ani psát nemusíme. No a derivace tady tohoto, tak derivace součtu je součet derivací, derivace jedničky je nula. Já se tady nachystám místo. Takže derivace jedničky je nula plus, to psát nemusím, dvojka je konstantní násobek, exponenciální funkce se derivováním nemění a krát derivace vnitřní složky. Tak Integrál z exponenciální funkce je zase ta exponenciální funkce, s tím, že když tam uvnitř je lineární vnitřní složka, tak musíme vydělit derivaci té vnitřní složky, čili e na minus x lomeno minus 1. Trojka je konstantní násobek a integrál z x, to je vlastně integrál z x na prvou a mocněný funkce se integrují tak, že se exponent o jedničku zvětší a přidá do jmenovatele a integrační konstanta k tomu. Jo, čili tohle by byla dvojka Ačko. B, C, D, to se týká to se týká procesu, který probíhá s rychlostí a máme určit část BCD se týkala jevu, který probíhá proměnou rychlostí, je to vytýkání něčeho, vytíkání mízy z cukrového javoru. Příklad, který jsme dělali ve cvičeních, velice podobný vytíkání oleje. Jo? Je potřeba zintegrovat rychlost v určitým časovém intervalu a budeme mít teda množství, které vyteče. A to znamená, že když naše rychlost je e na minus t a máme v interval prvních 4 hodin, tak integrujeme od 0 do 4 funkci e na minus t. Integrál z exponenciální funkce je ta stejná funkce, protože tam uvnitř národní vnitřní složka, tak se to vydělí derivací té vnitřní složky, čili minusem. V jich od 0 do 4 počítáme určitý integrál, to znamená, dosadíme horní-dolní mez. Dolní mezi mám n0, toho, to je 1, ty dva minusy dají dohromady plus, to znamená, že ta výsledná hodnota je tady tohle 100. Když se vydělí 4, tak budeme mít průměrnou rychlost, to znamená, stačí tady toto vydělit. 4, to je délka toho časového intervalu. A když bychom chtěli ne za první 4 hodiny, ale uh, mít. Uh, to vytékání jako funkci času, tak nebudeme integrovat od čtyř, ale po nějaké t obecné. O, no, či tady potom taky vyjde nějaký to t. Je ještě možná slušnost nepoužívat to stejné písmenko ve dvou různých kontextech, čili bych tady třeba přepsal tu proměnu, přes kterou se integruje, ale to je jenom kosmetický detail. Velice podobný příklad, no v podstatě stejný, jsme dělali třeba z rychlosti učení a jsou tam ve cvičeních obě ty metody i pomocí neurčitého, i pomocí určitého integrálu. Tak, pojďme zpátky. Trojka lineární aproximace napsat vzoreček a e, odpovědět na otázky, jestli jsou možné tady tyto e, speciální případy. Tak protože to lineární aproximace, tak nikdy výsledkem to lineární aproximace nemůže být nějaká nelineární funkce. Čili odpověď na tu čtyřku je určitě ne, protože e na minus x to není lineární. A co se týká toho vzorečku, tak e, ten je e, v přednáškách, to je jedna z těch nejdůležitějších, v, témto, nebo v tomto tvaru, nebo případně kdo by chtěl, tak tady v tomto tvaru, ono to je jedno, cokoliv tady z tohoto. A pokud tam má být, když si beru třeba tady tento tvar, ta pravá strana nezávislá na x, tak to znamená, že tady tohle z toho celý musí vypadnout, to znamená, že ta derivace musí být nula, aby se tam neuplatnila. No, to znamená, že e, stačí psát tu e, lineární aproximaci v bodě, kde má nějaká funkce nulovou derivaci. A když tam má zůstat jenom přímá uměrnost, tak to znamená, že se tam nesmí oplatnit tady to x0 a tady tahle je ta funkční hodnota. Tak x0 se tam neoplatní, když se tam bude odčítat nula, čili když x0 bude nulový a tohle se tam neuplatní, když funkční hodnota v tom bodě x0 bude taky nulová jako konkrétní třeba ukázky, které nás přesvědčují, že tam tu konstantu anebo přímou uměrnost můžeme dostat, tak jsou ty dvě z nejběžnějších lineárních aproximací, aproximace funkce sinus, kosinus, počítali se i ve cvičeních a zmiňovali se na přednáškách. Tak, diferenciální rovnice, když si třeba pomocí písmenka M označím hmotnost, tak rychlost, s jakou se mění hmotnost, je derivace. Tady ta rychlost má klesat, ta šelma ztrácí hmotnost rychlostí, která je uměrná, to znamená konstanta příjme uměrnosti, uměrná čemu? Odmocnění z té hmotnosti. Velice podobný příklad jsme dělali ve cvičeních s ubýváním vody v sudu. Která, když voda vytíká dírou ve dně sudu. A B, rychlost, s jakou se mění hmotnost, tak je ovlivněna dvěma faktory. Je tam konstantní faktor, který podporuje růst, tak to bude nějaký K, a vlivem metabolismu, tam je ubytek rychlostí, která je uměrná, čili ubývá to, to znamená mínus uměrná, to znamená konstanta uměrnosti, odliším ty dvě konstanty uměrnosti, uměrná hmotnosti. Hmotnost mám označenou M, čili K krát M. Když bych chtěl najít stacionární body, tak položíme tady toto rovno 0, lineární funkce K1 minus K2 krát M. Když se položí, postaví do rovnice, když se to rovná nule, čili když hledáme nulový body, tak to má jedno řešení, k1 lomeno k2. A protože tady tato funkce je klesající, tak ten stacionární bod k1 lomeno k2 je stabilní. Tak definice vlastního čísla vlastního směru matice. Tak to je zase jednoduché Měli jsme, měli jsme v přednáškách, kterých mám tu definici, je to tady tento vztah, ale dá se vyjádřit i slovně, například, že po vynásobení matice vlastním vektorem dostaneme vektor, který má stejný směr jako původní vektor, nebo... Když tu matici chápeme jako zobrazení vektoru na vektory, tak ten vektor, vlastní vektor při zobrazení maticí má stejný směr jako jeho obraz. O, čili dá se to vyjádřit velice hezky slovně i velice stručně rovnicí nebo definičním vztahem. A tady třeba přímo máme i v přednáškách zmíněný příklady, kdy nemáme žádnou vlastní hodnotu, nebo kdy, a to znamená, že nemáme i žádný vlastní směr, anebo kdy každý směr je vlastním směrem. Ale když by se na to člověk podíval z toho hlediska zobrazování, tak když třeba každý vektor otočím o 30 stupňů, tak to znamená, že žádný vektor nezachová svůj směr, takže to by byl případ, kdy matice nemá žádný vlastní směr, to je to C, čili třeba matice rotace o 30 stupňů. A když je každý směr vlastní, tak to by třeba mohla být matice, která každý vektor zobrazí sám na sebe, čili jednotková matice. Případně jakákoliv diagonální matice, to jsme si říkali u izotropních materiálů, že tady toto nastává určit vlastní čísla, vlastní vektory matice, tak my jsme se sice učili obecný postup pro libovolnou matici, jak najít vlastní čísla, vlastní vektory, ale taky jsme si zdůrazňovali, proč jsou ty vlastní směry a vlastní čísla důležitý, protože při v volbě souřadné soustavy, když tu souřadnou soustavu zvolíme ve vlastních směrech, tak ta matice reprezentující to dané zobrazení je diagonální a v diagonále jsou právě ty vlastní čísla. No, to znamená, že tady je jasný, že ty vlastní čísla musí být 3 a 2 a dá se to teda napsat už i bez počítání a vlastní vektory budou jednotkový vektory ve směru os, to znamená vektor 1, 0 a vektor 0, 1. No a poslední difuzní rovnice, tedy máme, co se týká stacionárnosti, tak protože tam je derivace podle času, tak to stacionární není. Co se týká existence zdrojů, tak jsou tam jenom členy s derivacemi, chybí tam člen bez derivací, takže zdroje tam nejsou. Co se týká linearity materiálových vlastností a homogenity, tak protože ty difuzní členy jsou ve tvaru druhé mocniny krát difuzní matice, tak... Je lineární materiálové vlastnosti, tak, nebo jsou lineární materiálové vlastnosti a ten materiál je homogenní. A co se týká izotropie, tak ve směru osy x i y je ten stejný difuzní koeficient, to znamená, že to má stejné vlastnosti ve směru osy x, ve směru osy y, to znamená, že ty vlastnosti budou stejné i ve všech dalších směrech a ten materiál je izotropní. No a co se týká tady k toho toku tepla ve dvourozměrném materiálu, tak zase dělalo se i v domácích úlohách, i ve cvičeních. Tak tady jsem to našel. Cvičení číslo 11, příklad číslo 6. Tak tady jsme z rozložení teploty počítali gradient tepla pomocí a potom matice tepelné vodivosti jsme počítali tok a v písemce už byl vlastně zadaný ten tok a měla se počítat divergence toho toku, jo, čili tady vlastně ta část číslo 3 a část číslo 4. No, to znamená, že zderivovat první druhou komponentu podle x, podle y a obojí se číst a potom z toho odhadnout, jak to, jaký to má vliv na změnu teploty, nebo neodhadnout, poznat. No, a to znamená, že tady, když máme derivaci podle x té první komponenty, x plus y, tak to je 1 plus 0. Derivace podle y z té druhé komponenty, to je minus x, tak ta derivace bude nulová, protože tam žádný y není. To znamená, že divergence toho vektorového pole bude 1 plus 0, to je 1. A když ta divergence je kladná, tak to znamená, že ten že to vektorový pole tam zesiluje, že ten tok tepla tam sílí, no a to zesílení to se musí něčím pokryt. Když tam nejsou žádné zdroje, které by to zesílení způsobili, tak to znamená, že musí se snižovat teplota toho materiálu, jo, aby ten materiál dodával energii do toho toku tepla a zesiloval ten tok. Tak 17 minut. Prošli jsme to v rychlosti. Pokud by něco nebylo jasné, tak máme domluvené komunikační kanály, čili se můžete, můžete ptát.